Milovaná hudební mládeže, jsem moc ráda za setkání s vámi. Toto bylo mé poděkování za čas, který s vámi můžu trávit, jelikož je naplňující a snad inspirativní, jak bylo zřejmé tady z toho Polsku. Přeji vám vše nejlepší k 50 nám, přestože jste mládež. Je to takhle paradoxní, ale krásná představa. Že si udržujeme to mládí v sobě. A to mi dáváte, když s vámi jsem. Takže děkuji a těším se na každé další setkání.